Tando, po půl roce opět zpátky ve Slavii, co na to říkáš? Tak já jsem rád, samozřejmě. Bavili jsme se o tom už v prosinci s trenérem a teďkon bohužel Mury se zranil, což samozřejmě není nic příjemného, ale mě to otevřelo cestu, no, semka. Asi jsi rád, že ti to otevřelo i cestu do útoku, že jo? Protože na podzim si dal 8 ligových gólů z pozice útočníka, takže jak se těšíš na tu novou výzvu ve Slavii? Tak těším se, ale samozřejmě tady nejde moc o mě, ale jde o to, aby jsme byli úspěšní jako tým a v té lize to zvládli. No. Ve Slavii z toho za poslední dobu hodně změnilo, jak třeba se znáš s trenérem Trpišovským, nebo jak jste spolu komunikovali? Tak dá se říct, že jakoby se neznáme skoro vůbec, ale vlastně v tom prosinci jsme spolu mluvili a já myslím, že nebude žádný problém. S jakým cílem se tady do Slavie vracíš? Tak samozřejmě ten cíl je asi jasný, bude to druhý místo v lize a pokud možno, tak samozřejmě prohnat ještě Plzeň. No. Zítra odjíždíme na soustředění do Dubaje, jak se těšíš za teplem a na 4 přípravná utkání? Tak budou to kvalitní soupeři samozřejmě, ale furt je to příprava a hlavně prostě, aby jsme se vrátili všichni zdraví a nachystali se dobře na tu sezónu. No. Jak jsi říkal, tak ono se tvůj návrat řešil na začátku přípravy, rozhodl jsi, že zůstaneš v Jablonci, teď to bylo takové narychlo, neskomplikovalo ti to nějak plány, ať už se stěhováním nebo tak podobně? Tak samozřejmě je to komplikace, ale na druhou stranu takový je fotbal, tam se těžko plánuje, co bude, všechno se to seběhlo zase ze dne na den, takže takhle já s tím pracuju a tak prostě to zvládnem. No. Věříš, že ten tvůj příchod nebo návrat do Slavie vlastně bude takové do třetice všeho dobrého, věříš tomu, že to tak bude? Tak věřím, kdybych nevěřil, tak by to bylo špatně, ale samozřejmě bych rád tady nějak klukům pomohl v té lize a konečně se tady prosadil. No. Ty jsi v lize naposledy oblékl dres v utkání s Brnem, když jsme vyhráli titul, jak se těšíš, až ho zase přetáhneš přes hlavu? Jo, tak těším se samozřejmě, už ta příprava je dlouhá a samozřejmě připravujeme se celý 2 měsíce na to, až začne ta liga a samozřejmě se těším. No.